Zdravím všechny pařany, kteří si dívají na můj kanál, zdraví vás Fimlar a vítejte u dalších map od odběratelů popelnice. Lobby. Úkony. Lobby. Game rule has been updated. Survival, spawn point. Ahoj, víte na mapě by Mineman Games LP. Ahoj, Fimle, vítej, pravidla není bloky. Nepokládej bloky, protože tady jsou teleporty. Nefunguje mě na to. Dobře, nastav si peaceful. Aha, ten tam byl. Tak, dobře. Tady je koš, to protože mám tohle, že jo, asi. Tam prostě takhle vyházím. Všechno, co mám. To asi stejně nemám mít. A tohle to jsou moje věci do začátku. Aha, tak já to nechám rovnou tady. Spawn Blaze, výborně, to zní hodně dobře. Oak, wood a dirt. Věci. Ahoj, on se jmenuje věci. Tak, nejdřív si to takhle tady všechno přenastavím, jak já mám rád, nebo potřebuju. Tak, tady jsou úkoly. Úkoly, najdi tajnou místnost, kde získáš diablok, vyskákej parkour a vyber cestu, kterou půjdeš a dostaneš se do finále. Běž po pořadě. Najdi tajnou místnost. Teď je otázka, kde ji mám najít? Jako tady v lobby? Nebo... Tady jako, nebo... Tady to je, ale mám nejdřív ten diablo, tamhle je něco modrýho. Au. Jsem si říkal, co to je, tyjo, ono mi to trefilo do držky. Tady je něco stožárovitýho. Moptrpka. Aha. Takže my stále hledáme místnost tajnou a hodně tajná bude. Hledáme tajnou místnost. Nevíme, kde má být ta místnost, ale typu, že bude někde jako tady. Ale počkej, a tak tam ne asi. To mi nic není. Sice nemám ničit bloky, ale bych se jinak o tam tu dostal. Tamhle je něco, ale to nebude ono. Dobrá, takže tajnou místnost. Že jo? Jo, kde získáš diablok? Jo. O! Oh. Že by tady něco? To je právě jako kdyby to bylo ale vymlácený World Editem. Výborně. Takže já jsem se tady někde zasek, jo. Tak super. Takže tady ne. Tady no počkej, teď já mám vlastně plaňky. Můžu vyskákat. Tady to nějak teda jenom. Se pokusím vyskákat. Pokud to nějak půjde. Tady už ne, tak sem a teď už můžu zaskákat. Tak tady to máme teda úplně v prolezlý s tím, že to tady není. Není, protože tady bych tu tajnou asi jako viděl, ne? No i když je tajná zas na druhou stranu, takže to člověk nikdy neví. Kde by mohla být ta tajná? Nemám kopat. Ano, nemám. Nemám ničit bloky. Proč je tady tohle? To je tu jen tak nejspíš. Nemám najít tajnou místnost. Tak
Tajnou místnost. Ale krumpáč. Dia. A tady jsou ženy nebo zadní věci. Tady ne, zkusím jít sem. Tady taky ne. Tak jako tu tajnou, nevím, kde mám úplně najít. Chudáce prasata. Můžu se tam jít každopádně podívat. Protože to jsou teda dva chudáce, jako jak tady, ježiši. Kolotoč. Jumping. Horská dráha. A nic. Takže tady to taky není, jo. Není tohleto myšlený to tajnou místností? Já fakt nevím. Jo, já se tam dostanu, to je moc vysoko, aha. Tak to není myšlená, určitě ta tajná místnost tímhle. No. Nulová nápověda. Vidíte, že vážně nulová. Nemám nejmenší tušení. Ale nejmenší tušení teda. Tady nic nevidím. Prolezem nejdřív, prolezem takhle to pobřeží. Tady ale nic není nikde. Takže půjdeme na druhou stranu. Navíc máme peaceful, takže to tady asi nějak zvládnem. Tak, tady něco tajného. Tady je něco. Hele, tady je něco tajného. To vypadá, že by mohlo něco být tady někde poblíž. Ne, není to tady. Aspoň z téhle strany, ne? Jestli to bude třeba někde jako tady. Taky tady nic nevidím. Tamhle je tam mob trapka. Teda vážně nevím, na co je. Proč tu je mob trapka? Je tu mob trapka, tady je ovce, která to vyžírá všechno, ale tajnou asi zjevně nenajdu. Protože jako nevím absolutně, kam mám jít. Je hezký, je fakt tajná, ale tady by mohlo něco být. Oh, našel. Výborně, ale trvalo je to. Dobře. Nevím, co jenom jednou, ale šlám jsem na to jenom jednou. A našel jsem tajnou. To jsem našel. Nemám diablok. Tam jsem ho nenašel. Takže měla to být ta tajná, ne? Protože jako kde jinde, jako neříkej mi, že teď se někde ještě rozcapila nějaký dveře, díky kterým teprve teď můžu do té tajný. Jediná věc, která by to mohla být, tak je tady. Ale není. A tam to stejně nebude, takže já myslím, že asi přejdem na parkour, protože nechce se mi tady už hledat a nevím ani, jestli to byla ta správná tajna. Ale měla by být, tam bylo přece jen jednou, že jo, napsáno navíc. Takže asi budu pokračovat, no, normálně, protože jako nevím, co bych jinýho tady měl dělat. Teda jako momentálně. Dobře, ty dík, viď. Já mám padat 3/4 roku. Dobrý. To prčic. Rychle. Dobrý, žiju. Jakž tak. Čestka. Finále, stiskni tlačítko. Finále, dej si easy.
Dej všechny věci do česky, kromě tlačítka. Cože? Cože? Všechny věci, krom tlačítka, který nemám. Ty vado, já jsem asi hodně blbej, ale já jsem tohle absolutně nepochopil. Tohle mělo možná prohořet. Ale možná taky ne. No, tak jsem z toho mimo. Komplet ale. Kompletně mimo. Absolutně nevím, o co má jít, mám button, ale jako chápu, že tam měl být Blaze, ale tohle bych mohl taky skočit odsud. Ale jako vážně jsem moc nepochopil tu mapu všeobecně, popravdě. Já fakticky nevím. Když prostě jsem tady. Chápu, že jsem měl mít easy, ale stále. Nevím, na co jsem měl mít nějaký diablok. Jo. Hele, tak přiznám se, že jsem z toho tak strašně mimo, že vůbec nevím, co mám dělat. Já chápu, tam bylo finále, ale my jsme udělali, co jsme měli, parkour, našli jsme tajnou, ta tajna, nevím teda, jestli něco udělala, můžeme se jít podívat. To myslím, že bychom asi mohli. Jestli tam vůbec je něco napsanýho. Že nenapsala to žádný komand, nic. Aha. Takže se podíváme tomu asi na zoubek. Jo, aha, no to jde už přímo na ten command, mohle pěkně. Tak jo, takže já nám lomeno zase game mod jedničku. Cože, co jo, co proč? Jo, aha, medzena, jsem tam nedal. To je GIF. There is not such item. Dobře, tady jsem měl dostat ten diablok. Potom, pokud se nepletu, tak jsem měl dostat. Měl jsem se dostat sem. Pro tohle. Počkat, že je to tak, počkat. Úkoly, najdi tajnou místnost, mambo. Vyskákej parkour a vyber si cestu, kterou půjdeš. A dostaneš se do finále. Takže moment, jak si můžu vybrat, kterou cestu půjdu? Tady je jenom jedna cesta. Jo, to je tato cesta. Aha, a pak je finále. A to byl teda ten Blaze. Dobře, takže musím říct, že tato mapa byla dost zvláštní, protože absolutně jsem ji nepochopil. Ale fakt ne, protože mi to přišlo takový strašně chaotický, nevím moc dobře, co jsem si o tom měl myslet, ale jako zase na druhou stranu, nevím kolik ti je, takže to nemůžu žádným způsobem odsoudit, jediný co můžu, takže ti moc krát děkuju za mapu s tím, že si určitě nějakou práci s tím dát musel, i když to trvalo chvíli.
Ale je škoda, že jsi to nevyzkoušel, že to nefungovalo. Bohužel, je to doopravdy škoda. A já si ale osobně myslím, že bychom se mohli podívat teda rovnou na další mapku, protože si myslím, jako, že času máme docela asi dost, takže já si myslím, že jdeme na ní. Jak jsme říkali, tak tady máme druhou mapku. Zajímavý, to je ta prisma. Info, ahoj Femi, vítám tě na moje už třetí mapě pro tebe. Tu vado, aha, Neolas. Dobře, tak jo, proč ne, omlouvám se, že jsem nenatočil tam ty. Nečítuj, pokud to není nutné, nepodvádí, hraj na peaceful. Nenič bloky a bav se, příběh. Žádný mě nenapadá, výborně, tak start. Fans parkour. Moc děkuju. Moc. Fakt, jako, děkuju, Fence Parkour. Tyjo. Ale moc cute. To je moc hezký. Tak, jo. Tady se mi někdo snaží mírně naštvat, nepochybně. Tak v tom případě už chápu možná, proč jsem nenatočil ty tvoje předchozí. Jestli byly takovýhle, tak... skočil jsem to. Tady musím úplně přesně podle toho skákat, jo. Do prčk! Ale nebylo to moc, tenhle ten skok je nejhorší. Já to musím vzít odsud a rovnou takhle. Tak oni, ne že by ty ostatní jako nebyly jako těžký, jo, protože jsou to fence. Ale... Můžu sem takhle skočit, můžu. Tak. Hop, ty vole! Proč to neudělal vyšší? O jednu jako stačilo, že jo? Ne, to ne, čekám, nejde to takhle. To jde i takhle, takže to je v pohodě. Teď jsem se strašně zaměřil na to, takže jsem ten další skok mírně nedal. Mírně, prostě to je ano nebo ne, takže ono si nevyberu, že? Tak, dobrý. Šup, ty vole, pěkný. Už to začíná, ano. Jo, jsem to budu skákat takhle, to je mnohem jednodušší. Ty vole. Tak, hop. Dobrý. Ale říkám na rovinu, kdokoliv z vás mi dělá fencovej parkour, tak ho nemám rád. To vy moc dobře víte. Aha, ani shift mi nepomohl, bezva. Miluju, když mi nepomůže shift, když má. To mi přijde prostě vždycky jako brutální podraz, ty vole. Ne, dobře, zkusíme to znova, děti, jo. Času máme spousty, že ano. Tak. Hop. Dobrý. Tak, super. Ty vole. Tohle mě hrozně deptá vždycky, ale hrozně. Můžu si držet shift jak chci, ale prostě stejně spadne. Ach jo. Já tohle to je hrozný, ty fence, prostě já je tak nesnáším. A vy to moc dobře víte, vy šmejdi. Nepochybně, zřejmě byste to nedělali. Tak.
To víme všichni moc dobře. Tak, dobrý. Musím skočit takhle na křivo právě, to je úplně hrozný. Jo, super. Jo, tohle. No, vidíš, to ani to nebolelo. Ne, vůbec. To je v pohodě, to nebolelo nijak. To jenom jsem na tím strávil spousty času. Ach jo, kudy teď, kudy teď, kudy teď? Ne, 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 ne. To bude úplně okolo nějak, ne, není jo. Co je? Jo, už. Vy většinou to děláte tak, že to není bludiště, ale že to prostě vede jednu cestu, což samozřejmě já dokážu ocenit. Protože je to docela těžký udělat to formou bludiště. Hlavně to projít potom, jako, o to jde. A půjdem tamhle, nejspíš. Aha, tak taky ne. Prostředkem? Ne. Jo, tady mi to jenom nevyšlo. Ty jo, ale ty jsi využil teda, koukám, každý blok, teda jako. Jen co je pravda. Tak, bludiště máme za sebou. Tak. Otázky. Malíno tam bylo. Na jaké pozici je redstone lampa v této místnosti? Tak, kde to máme? 50, počkat, 52106. Cože? 106, to je o kus dolů. 13. A ne, je to teda 52. Chemická značka železa, fé. Nature parkour. Moc hezký. Ale checkpoint v podstatě. Co tady? Oh, tohle není nature, ale když je tady leather. Myslím, ne leather, ale leather. Ne, stěna, výborně, tohle je klasická denní rutina. A tohle ani nepočítám. To už je úplná klasika. Padání z žebříků. Že žebříky všichni milujeme, já ne. Já doopravdy ne. PS, ty stromy a to jen kvůli očurávání. Aha. Dobře. Tak já ti teda budu věřit. Počkej, dělám ještě jednu věc, já si to dám znova. A hlavně kvůli tomuhle. Tak. Šup voda. Cvak. Ty kráso. To je úchylný. Cvak. Děkuji za zahrání mapy, když tak ohodnotit 1 až 10, podle toho se rozhodneme, jestli mám ještě nějakou postavit. Tak, pokud ty další postavíš, tak a budu vidět, že jsi to ty, tak ji, tak ji nenatočím, protože chci, aby všichni měli šanci si ji zahrát. Ale každopádně ti moc děkuju za mapu, byla super, na mě je prostě Fence Parkour moc těžký, ale tak za to můžu maximálně tak já sám, ne ty, takže to nehodnotím jako nějak špatně. A jinak byl to v podstatě samý parkour, no, i když bylo tam bludiště, takže je to v pohodě. Je to v pohodě, musel jsi si s tím dát nějakou práci a já ti moc za ten čas děkuju. My bysme se mohli, možná, ještě se podíváme na jednu mapu, to ještě stihnem. Takže já si myslím, že šupandy grandy na ní.
třetí a nejspíš poslední mapa tohodle dílu a my tady máme time set night. Hele, můžeme si vzít věci aspoň. Tak. Ahoj Fimlare, vítej na mé mapě. Je to moje první mapa, snad se ti bude lepit, máme vystavit na verzi 1.8, pravidelné niche bloky hrají na peaceful, máme. Hrají na game mode 2. Já si to mám napsat. Asi jo, takže game mod 2. Postavili Matějovi LP, je to tvůj oblíbený parkour. Třetí, nečítuj, time set night. Takže time set night. Už to tam máme předklikaný, takže už budeme na jenom teda žepku nahoru. Parkour. Mám tohle zapotřebí. Ty kráso. Tak tohle bude dlouhý. Tohle bude sakra dlouhý. A tamhle je checkpoint. Takže to je v pohodě. Udělali to dobře, nemůžu tam. Takže nejhorší bude tenhle ten tyhle ty skoky na začátku. Jo, ty budou prasácký. Tak znova. Máme pitfall, takže nás... Ne, to už bych tam možná skočil, kdybych to správně zatočil. Oh. Jo, super. Tak, první část jsme dali s tím, že tady začíná problém. Teď tady mám bunny hopping. A já jsem idiot. Co mi nepovedlo, ale ta voda. No a les, uvidíme no. Tak, dobrý. Tak. Dobrý. Ah, další checkpoint. To je tak super. Aha. To jsem možná... A tohle je hnusno skok. Dobrý. Děláme to raději takhle. Když ti to nepůjde... Tady. To nehodnej. Ale je hezký, že mi tady udělal dvě obtížnosti. Fimlar proof a Fimlar jako dobrá věc, jako že to i Fimlar skočí. Ale já jsem ty fence dál, já jsem dobrý. Wow, první část, hotovskon. Překvapilo mě, že jsem ten parkour celkem dal, ale zase na druhou stranu byl fakt celkem jednoduchý, za což jsem hrozně moc rád. Aha, to je jenom parkour, jako. Aha. Tak. Oh. Tak to je hnus. A ta voda ještě jako bonus. Fuf. Ne, to bylo moc křivě. Škoda. Ale musím to udělat takhle, no. Devo. Dost. No. No, co je? Haló, Fimes, buď se, blbečku. Tak. Ach jo, tohle to bude strašidelný, jestli to... Jo, skočil jsem to. Můžete mi říct jak? Výborně, okej. Nebudeme to řešit, dáme to znova. Přece o nic nejde, že jo? Je to jenom čas nějaký. To je v pohodě úplně. Můžu to... No já to budu skákat fakt najednou asi. To bude úplně nejjednodušší, protože tohle to je fakt jako dost těžký. Tenhle ten skok.
Ten pěti hop. Ty vado, proč mi ten shift vždycky z té fence takhle debilně pustí? Může mi to někdo vysvětlit? To jako, že už jsi moc na kraji a trhni si nohou jako, nebo... Jo, super. Vodu můžeš použít kdykoliv. Takže můžu udělat tohle? Nemůžu. Nemůžu ji použít. Nemůžu ji použít. Nemůžu ji použít. Proč ji nemůžu použít? Jo, game mod. Že by? Takže tohle nemůžu použít. Takže jsem kvůli tomu úplně sletěl zbytečně. Protože jsem se snažil tady ty vado plácat vodu a to já nemůžu. To je dost debilní teda, tak to jako, tohle mě vadí, když už teda jako řekne, že ji můžu kdekoliv použít a tyvo, ale ten fence už mě začíná dobře hrabat z ní. Z týdle jediný, jenom z týdle mi začíná hrabat. Tyvo. Takže jako nevím, proč mi sem dáváš vodu, když absolutně ji nemůžu využít. To bych byl rád, kdyby mi někdo vysvětlil. Proč tam teda jakože je? Protože jako fakt v tom případě jako to ztrácí veškerý smysl, aby tam ta voda byla. Tak. Aha, OK. A tam spadnu dolů, jo. Nope. To nebudu dělat. Tohle ne. Budu si čítovat. Kdyby tam byla jednička, ta jednička, kecám, kdybychom mě dali klasickou nulu, tak vůbec není co řešit, že jo. Protože můžeme jet pak tohle, to všichni si určitě moc dobře znáte, že si prostě pojedeme takhle vejš a vejš tu vodu. Když ji můžu použít kdekoliv, tak tohle by mělo, dejme tomu, smysl. Jo, ale jako jinak si myslím, že asi ne. Takže jako takhle by se to dalo. Eventuálně. Tak s tím, že můžu třeba vylíst takhle sem. A nedat to... Ale dobrý, ale. Taky dobrý. Ty vado, já tady postupně padám normálně. To je hrozný. To bylo zas... Ty vole. No, tak to je snad i škoda normálně mluvit. Jak je tohleto debilní. Jako fakt je to hnusný, fakt je to hodně hnusný. Tak. A jak mám tohle skočit, když je tady tato blbost? Proč je tady tohle? No nic. Budu pokračovat tímhle stylem. Ten vím, že funguje. A jo. Potvrzen. To je až tamhle nahoru, jo. Jo, ale naštěstí je to jenom tady posledním skokem. Jo, tak to už vylezu. Z toho by mi hrálo bylo bez té vody, já bych si to dal aspoň k tomu, jo, k tomu bych to dal. Dolů, tamhle. Mám dolů nebo skočit rovnou nahoru, abych viděl asi spíš nahoru, ne? Bych viděl spíš nahoru, no. Tohle vyhodím, dám si asi ten game mod dvojku teda. A já sem hopnu. Já si nemyslím, že bych měl jít dolů. Já půjdu nahoru, protože je tam postel hlavně. Zde odlož vodu. Aha, tak já jsem ji vyhodil. Time set night. Tak, šup.
Jinak doopravdy tohle to je strašidelný, obzvlášť. Já mně přijde, že si to nevyzkoušíte vůbec. No prčic. Jsem se trošku rozbil. Obstructed. Já musím tamhle, že jo. To musím celý vyplavat. Proč tady je tohle? Tak, my budeme plavat nahoru, jo, teď. No, to ještě celkem jde. Počkej, mám ten lever. Nemám lever. Tady, tady. To je slime. To nemůžu zničit. Nechce se mi to vylítávat, vyleď. A vylítávat se mi to chce, ale nechci toto zdržovat úplně zbytečně, ale tak, máme tady lever a my musíme skočit tamhle. Teda nejspíš jsme se měli skočit, já jako moc nevím. Bože. Může mi někdo říct, proč? To je moc hezký, ty vole. Moc hezký. Hodně bezvadný. Dobrá, a tohle budu skákat taky asi 48 tisíc let. Protože se vždycky ťuknu o něco. Tomu se nevyskočím takhle. Ne, já to tam neskočím. Oh, ty vole, ne, skočil jsem to, viděli jste to? Ale pak jsem to zkazil. Protože mě to vyskočil, protože jsem vyskočil úplně někam do čudu, úplně do hajzlu, úplně fuj. Tak. Tak tady se vážně bojím. Tak tady chcípnu moze. Běž pryč. Zase obstructed. Můžu prosím tady si zase vyletět? Já se tady vyletím. Mně se fakt nechce lítat tady potom, jako to je fakt úplně blbost, jako tak tam dejte teleport. Nebo něco zkrátka. A teď už vím, že musím skočit sem, že jo, pak. Jo. Tady slime, ta slimeovka mě zabije, že jo. Tak, game mode 2. Wii. To mě zabije? Proč? Myslím, že mi to nezabije? Koukám, že myslet znamená fakt tyvo doprd vědět, jako, protože jo, já musím postupně. To je, nevím, kde mám liver. Liver mi někam utekl. Tohle nedám. No víc mě sejoruje absolutně tohle, takže to uděláme následujícím způsobem. Spawn point. Když to nefachám, jako tak, co jinýho jako mám dělat? Tohle se musím naučit. Tady je jedno, jestli mám game mod 2 nebo 6, to je fakt úplně fuk. Tady to musím prostě jenom vyskákat. Tak a teď konci jenom zjistit, jak má tohle fungovat, protože to jo. No počká, tak já bych mohl v podstatě udělat vždycky tohle, že jo. To bych možná i měl dokonce, když nad tím tak přemýšlím. Ouch. Škoda, ale jde to takhle.
Takže to je v pohodě. Jenom to bude fakt trvat, než se to trošku nadrtím. Je to takový trošku jiný let. Já jsem ještě po tomhle neskákal, musím říct. Tady jsem měl skočit rovnou, že jo. Jo, nepochybně. Jo, zná, jsem to, konec, snad se ti mapa líbila, jestli chceš ještě jiné mapy, stačí říct, skoč. Tak, dobrá, takže tohle jsme zvládli, nevím, na co tam byla teda ta páčka, ten lever, absolutně nevím. Tady ta voda byla chyba, že ty si řekl, že ji můžu používat, přitom mi to game mod nedovolil. Je to tak? Vodu můžeš použít kdykoliv. Takže v podstatě jsem to nemohl jsem jí využít s tím, že já bych prostě tenhle ten parkour nedal. Hlavně bych nedal nejspíš tuhle tu část. To je tadle. Jo, kde musím nějak mě záhadným způsobem vyskočit sem do prčic. Tak jsem to zvládnul. Jo, ale prostě jako doopravdy pak tady udělám chybu a spadnu. Je to na mě prostě moc těžký. Je to jednoduchý, neříkám, že to byla chyba s tou vodou, jo, že jsem ji nemohl použít, ale jinak jako úplně v pohodě. Pak ti nefungovaly postele, což je úplně klasický problém v Minecraftu, takže to se prostě stává s tím, že mapa byla velmi jednoduchá, jenom prostě postavit velký stěny, udělat parkour a hotovo. Nějakou práci si s tím dát musel, za tu ti samozřejmě moc krát děkuju a já si myslím, že to bude pro tuto epizodu už doopravdy všechno. Pokud i vy máte pro mě nějaký mapy, samozřejmě i parkourový, protože ty budou asi stejně nejvíc, tak určitě mi můžete posílat soukromou zprávou na YouTube. A jak to udělat? No, ono to není tak úplně těžký. Stačí kliknout u mě na kanálu na informace a tam dáte poslat zprávu. Udělalo to tak už několik lidí, tak si myslím, že asi to jako se dá pochopit z toho, co jsem říkal. Každopádně, pokud chcete, můžete mě sledovat na Facebooku a Instagramu, kde jsem celkem hodně aktivní, abyste věděli, co se děje, kde jsem třeba, nebo jestli jsem třeba někde na nějakém srazu nebo tak. Takže určitě tam mě můžete taky sledovat a to už bude teda doopravdy všechno pro tenhle ten díl. Já vám ještě jednou moc krát děkuju, mějte se hezky, zdraví vás Fimlar a čau čau.